dnešní noc bude legendární. Máte v sobě to, co je potřeba k tomu stát se legendou? To můžete zjistit již ve třetím díle série Shadowguns pod titulem Legends. Klasicky se dočkáte pořádný střílečky na vaše mobilní zařízení, a to jak v single playeru, tak i multiplayeru. Pokud se vám tato hra zalíbí, můžete si ji zadarmo stáhnout na Google Play. Veškeré odkazy najdete v popisu videa nebo v infokartě, která právě vyběhla nahoře vpravo. Máme tady vedlejší misi. Signály jsme vystopovali k přehradě, tormenky jsou v akci už taky a ukradli plány přehrady. Myslíme si, že se snaží přijít na nejlepší způsob, jak ji zničit. Dostaň ty plány zpět, než se jim to podaří. Jako odměnu dostaneme sakra raketomet, tak jdeme na to. Nedávno jsme se podívali na hru Unkilled a dneska tady máme další počin od brněnských Madfinger Studios a já ty kluky naprosto miluju, protože dělají ač jednoduchý střílečky, tak návykový a to mám zatraceně rád. Takže tohle to bude rozhodně jednoduchý. Tohleto video bude užit klasicky pro úplný lajky, kteří nemají s touhletou hrou ještě zkušenosti. Pokud už máte v Shadowgunu Legends nahráno nějakých těch pár desítek hodin, nepotěším vás, ale ani vy mě nepotěšíte, pokud nedáte like. Sakra, jak oni vždycky v těch videohrách bouchnou plnou silou do těch panelů, tak se divím, že je nezničí. Ale stejně jako v Unkilled, tak tady máte jakési singleplayerové mise, mělo by jich tady být nějak přes 200. No a vy akorát všechny vyvraždíte pěkně, brutálně. A potom se můžete jednou stát legendou, sbíráte tady ty bodíkycky. A potom tam máte tu hlavní metropoli, kde máte i milion obchodů, tam se podíváme, nakupujete si zbraně, brnění, získáváte sponzory. Čím větší tady máte jakoby čest takových těch vodíků slávy, tak získáváte lepší sponzory a za každou hodinu dostanete nějaký finanční obnos. Tak, a když mluvíme o finančním obnose, tak já si tady vezmu nějaký goodies, nějaký náboje, nějaký zbraně, případně jestli z nich nespadnou. No a je tam metropole a to se odehrává v Brně. No a potom, když jste největší legenda, tak vaše socha tam je uprostřed. Takže jedeme, vítám do operační místnosti, dobře? Jdeme se tam nechat operovat. To máme kde? Tady máme další opovržené. Tak jo, kdybyste se vyspovídali, možná byste byli na naší straně. Takže. Tady opět do toho musíme klepnout. Ne, zdá se počkat. Takže jasně, když do toho nejde klepnout, tak do toho jde střelit a tím si pomůžete. Tak jo, páni, to asi něco říkal Comlink, ale nestihl jsem si přečíst jeho moudra a jeho nadšení. Takže jedeme výtahem do operační místnosti, zase plnou silou do toho panelu klepky, přesně tak. Pěkně pěstí, jinak by to nešlo, že ano. Pěšáci! Takže. Další? No, teď už použil jenom tři prsty. Asi jiný zařízení. Tak, kde je tady nějaká příjemná výtahová hudba, sakra? To v budoucnosti v Brně neznají, nebo co? Nechtějte, abych tady začal házet joky o brňácích. Ty vtípky mi ale odvezlo metro, takže už je u sebe nemám. Nicméně, ještě nemáme ty plány přehrady. Tak, taková klasická brněnská monstra tady, no. Takže. Jo, kalhoty jsme nějak dostali, tam si pak můžete kupovat jakési hezké oblečky. Tak a pak z vás bude ten respekt vyzařovat úplně. No moment, moment, klídek pánové. Výborně, ještě to není všechno. Kde se rodíte? Odkud přicházíte? Ti už se jmenují Postrach, Štítonož. Těžko, jen si nesmí chybět samozřejmě. Takže výborně, pár ran do hlavy a bylo by to. Tak jo. Přehrada stojí na Nova Callisto, na zelené planetě. Vezmi datový disk, ať můžeme vyextrahovat plány. Vyextrahujeme plány. Bezproblémově. Takže tady by mohly být pořádný goodies. Ukažte mi to. Vezmi zelený planetární datový disk.
Aha, už to nelze sebrat, batoh je plný. No nic, asi bych to tady neměl naskladňovat všechno a měl bych i něco prodat, ale já jsem takový sentimentální, takový srdcář, já se nerad zbavuju věcí. Takže, jdeme to vyextrahovat teda. Myslím si, že po tomhle videu tohleto slovo nebudu mít velice rád. Tak. Kdybych měl psát diktát a neustále psát tohleto slovo, tak bych velice neuspěl. Posílám hvězdného jestřába, aby tě vyzvednul, no kurňa. V Brně už konečně mají pořádný Uber, zdá se. No to je pořádná taxislužba konečně, výborně, nějaká ta sláva navíc, ta čest a sláva. A samozřejmě potřebujeme i lepší hodnost, jenom ta sláva nestačí, abychom mohli získat i sponzory a další lepší vybaveníčko. Ano, a potom tady máte i ty PvP arény, duely, více režimů. Ale já jsem spíš na ten single player. Chceš nové emotikony? Pedro ti pomůže. Ta žvíkačka? Nevím, pár už jsem jich za svůj život vyžvíkal. A nemám žádné nové emotikony a ten Pedro... Naposledy, když jsem po něm chtěl emotikony, tak... Mě taky nepotěšil. Tak jo, legendy se vrátily a já si vyzvednu svoji odměnu. Zdali využiju tenhle ten raketomet, to vážně nevím. A 2500 zkušeností, stříbrný trezor, hodnost 3, máme povýšení, pěšák, výborně. Takže klasika, tady můžete vidět herní měna, měna za koruny české. Tak a pak tady máme body vybavení. Takže, tady vám to napíše, můžeš si vybavit lepšími předměty, naroste vám síla, což je skvělý, protože třeba když v té misi nebo v tom raidu nazbíráte nějaké vybavení, které je lepší než to vaše aktuální, tak nemusíte jít do inventáře a přehazovat si to, ono vám to automaticky napíše, zdali to chcete nahradit. Takže, máme tady velkýho červeňáčka, Big Red, a ten prodává armor a já bych si mohl koupit něco málo, tady máme tělo. 31, to je dobrý, to si můžeme koupit a je tam i specializace, plus 2% k rychlosti aktivace automatického léčení. Takže to si klidně můžeme koupit, přidáno do inventáře, vrátíme se zpátky, máme ještě tisícovku, ale Big Red je v skutku předražený a pak už tady má akorát věci za reálné peníze. Takže opět mi naroste síla a s ním i ego. Tam máte i kasino, jackpot 477, můžete tam zkusit jít vytočit 3 švestičky na matek a pak tady Willow, což je anglický název jednoho stromu, na jehož jméno si teď nedokážu vzpomenout, ale to je jedno, prodává vám zbraně a dělá vám tím radost. Takže, nuže dobrá, pak tady máte teda ještě ty sponzory. Ale nejlepší věc na této hře sice je, že vám tenhle ten brněnský robot úplně s přehledem prodá kebab. Tak, myslím si, že z futuristických kebabů už se vám nemůže dělat blbě, jako někdy. Teď. Takže, můžeme si dát dostupný bot, jasně. Takže dáme si to do boje tady, přidělíme si to, přežití, hebitost. A máme tady i novou dovednost, vysazuje automatickou střílnu řízenou umělou inteligencí, která bude netrpělivě čekat, až se jí na dostřel dostanou nepřátelé a pak jim pro potěchu tvého oka vystřelí mozek z hlavy. Stálo mi to sice nějaký peníze, ale tohle to stojí za to, sakra, kluci z Brna, vy víte, jak mi udělat radost, vy víte. Tak, tedy tady máme tu cestu za legendou a ještě jsem vám neukázal, pokud se tedy opravdu stanete legendou, tak vaše socha bude tady, v centru Brna. Tak jo, máme tady další úkoly, já to jenom přijmu, nemusíme si to asi ani pořádně číst, protože v těch mobilních hrách ten příběh jaksi neřešíte. Tak, jdeme zjistit, kdo tu potřebuje zachránit, co ano, to mi stačilo k pochopení mise, myslím si, že se tam bude opět střílet a až je všechny vystřílím, kliknu na pár panelů, tak bude mise úspěšná a takhle to má být a takhle to má být a pak vám naskáču všechny ty zářivé zkušenosti a vy plesá, vaše srdce plesá nadšením a o tom to je a o tom to je. Já jsem studoval tu psychologii těch mobilních her, jaký prvky
používají k tomu, abyste se stali závislými. Já to všechno znám, hoši z Brna. Klidně si mě najměte, já vám poradím ty psychologické tričky, ale vy už je znáte všechny. Tak jo. Překonej vypuštěnou nádrž. Nemusím, doufám, plavat, protože to neumím. Měj oči na stopkách, zachytávám tu nepřátele, OK. Já tu chytám a slyším blbé keci a ty budou právě asi od tebe, šéfe. Tak, z druhé strany ne. Tady všichni vypadají stejně, no ale konečně nezabijíme zombíky taky pro jednou, že ano, ale nějaký ten futuristický vražedný odpad. Jako ve Warframeu například. Takže pišáci, nepotřebuju být hebitý, nepotřebuju být ani rychlý, hlavně je, že jsem vražedný. Tak jo, co tady, tak kolik, teď celá pěst, dobře, nejenom tři prsty. No, vylezete, nebo co budete dělat? Jo, už tady lezou asi opovržení z těch svých hnízd. Tak pojďte, primární munice je už plná, jo. Já jsem celý plný. Plný nadšení, hlavně z toho, jak krásně zatím bezproblémově padají. Tady máme zase něco krásného zeleného, ale víte co, já jsem zase zapomněl rozprodat už svoji sbírku. Ale dostali jsme něco dobrýho. Ale hej, zkusíme si raketomet, co říkáte, ne? Když už ho máme, dochází munice, máme poslední, no, tak ať to stojí za to, čeče. Bam. Tak počkat, už? Bam. No to nestřílí, počkat. Aha, jo, to už nestačí, jo, OK. Střílí to ale trošku vedle. Tak, ale tady už máme pořádnou sbírečku. Tady už máme opravdový shitfest brněnský. Tak jo, štítonož to klasicky dostane do hlavy. Jak on má ten štít, tak mám větší motivaci ho kosit do hlavy a to je pro něj veliká nevýhoda. Takže, ještě by tady měly být dva kousky. Už jenom jeden budoucí mrtvý kousek nám zbývá a ten je kde? Indikátor? Naše pavoučí smysly ukazují, že je někde zde. On vůbec neví. On vůbec, přátelé, neví. Hledej dál, ten záhadný volající by tu někde měl být. OK, takový dětský hlásek by určitě neseděl k takovému frajerovi svalnatýmu, jako je právě ten, co nám teď volal, takže za to se omlouvám. Za tuhle tu nepřevelice věrnou interpretaci jeho možného hlasu. Takže pěst normálně, bouchni zase do toho pěstí a... Tak, neučí nám vzdálenost, jo, musím k ním blíž, to mi nevadí, protože čím blíž jdu k tobě, tím si dál. Tak, a vím, že ve tvým náručí ztrácím lhůtu záruční. S vámi prevíty. Tak jo, to je zase neúčinná vzdálenost, i když ne, mě se zdá docela účinná, padly, ne? Padly. A máme tady pár nábojů, tak víte co, zkusíme to ještě jednou, co říkáte, přebijeme a fajá. Aha, dobrý poškození. Tak, už jsem to jednou viděl, to mi stačilo. Ztrácíme tím čas. Takže dostáváme zase nějaký skvělý bedínky, následují lokátory, Možná ten lokátor najde i mojí vůli zase žít. Takže štítonož, uvidíme co udělá, aha, on už je mrtvý, ježišmarja. Tak, momentíček. Ten umírá sonickou rychlostí. No momentíček, přátelé. Tak, už se mi dobíjí ty životy zase. Už mám zase krásnou stovku. No po téhle misi země bude ještě větší bordelář s tím lootem, který tady sbíráme. Tak jo. Jasně, bouchni zase do toho pořádně. Ja, červený sudy nesmí chybět. Brněnští Madfinger Games milují červený sudy. A následnou i satisfakci z jeho výbuchu. Takže batoh je plný. Předmět orlovec nelze sebrat. Sakra, orlovec, to je zrovna můj nejoblíbenější předmět. Tak jsem chtěl dokonce pojmenovat jednou i svoji budoucí kočku. Orlovec, to je totiž krásný naprosto. Ani zvěda pět nejde sebrat, no co už. Tak jo. Ani tak ten batoh můj plný.
co já s tím nadělám, no, já už to poklidím, takže skopneme, dobře, projednou použijeme i nohy. Tak teď nevím, jestli se uchlastal, co tady k čertu dělá, vypadá to, že je odrovnaný. On se uchlastal, on tady má brněnský absint a uchlastal se, zdá se, no. Odnes Hawksmoora. Už jdeme k tomu jestřábovi. Já už mám plný baťoch tady, to mi nepomůžete s tím. Orlovec 2! Ježiš, jestli něco miluju více než Orlovec 1, tak je to Orlovec 2. Batoh je plný, nevím, jestli tady můžu něco vyhodit. Bedna s barvou to nechci. Víte, co vyhodíme? Nevyhodíme nic, to je ten problém. Máme malý batoh, jsme obří jak kráva, jsme Shadowgani, jsme budoucí největší brněnská legenda a máme batoh o 6 slotech. No to je vyvrhelismus tohleto. Výborně. Odnes Hawksmoora, kde jako je na mých zádech? Tak to by mohl být alternativní baťoch. Hawksmoor určitě taky pobere nějaký věci. Tak jo, to je ten brněnský Uber. Dobrý, sakra. Já jsem se chtěl stěhovat do Prahy, ale jak vidím potenciální budoucnost tohohle krásného města, tak jako možná by se vyplatilo teď investovat do Brna. No. Místo teď té černé věci, co mají na náměstí, však všichni víme, co myslím, tak místo toho tam akorát dali největší Shadowgun legendu, což je příjemná změna, ne že ne, ale sakra, ať tam pár let ještě ta černá věc vydrží, prosím, ještě si ji chci jednou obejmout a vyfotit se u toho a pak se tam můžou klidně dát Shadowguny. Tak jo, teď nás zase uvítaj, brněnský lid nás vítá, naši hrdinové jsou zpátky. Tak, má... A dostanu ještě nějaký odměny. Pokud se ti Shadowgun Legends líbí, tak nás prosím podpoř recenzí. Připomenout později, prosím. Já jim říkám recenzi teď ve videu. Inventář je plný, no skvělý. Ježišmarja. Vyzvednout odměnu, převzít později. To bych musel rozprodat. Takže, no. PvP duely se nám ještě neodemkly. Ale dámy a pánové, moje postavička se jménem Jsem krásný se s vámi loučí. Tohle to by bylo všechno pro Shadowgun Legends. Perfektní mobilní střílečka a ještě k tomu od našich českých hochů. Pokud se vám tato hra zalíbila, ještě jednou připomínám, že si ji můžete zadarmo stáhnout na Google Play. Veškeré důležité odkazy, které jsou k tomu potřeba, jsou v popisu videa a nebo v infokartě. Mějte se krásně. Dejte mi vědět, jaké mobilní hry právě hrajete vy, protože to mě zajímá, co teď nejvíce frčí, co vás teď nejvíce baví. No a mimo to budu rád již klasicky za každý like a koment. Mějte se krásně, zase příště. Naslyšenou.